Jo, že tady ta piča zůstá. Ježíš. To žádná Ty se novinka, tak že? směješ, ty zmrdy. To Ty během, mám ale. ty kurva. A tvoje mama je děvka, ty zmrdy. Jo, ty jsi A ty šklupatej banán. giganty, vole, úplně mocný, vole. A tvoje mama je cigán. To je jak Jim Jones, Ne, vole. ne. A pál do piče. Nebo co? Nebo mě Máš vezmete bráchu. do vaší velké rodiny? Jo, do té rozmnožovací rodiny. Já chci velkou rodinu, strašně úplně moc. Ohřejvači parku SRO, vole. Ty jsi tak vtipný, pičo, a tvoje mama je co? Kentauřice? Jo, ten Jo. tady. Zlobřice, ale nevadí. Ne. O, pičo, tak taky mutantní? Jo, přesně tak, ty vole. A ty jsi co, kentaur? Ne. Já nejsem kentaur. On je Kentaur hnus. Neznáš, viď? Tak to je Mara spíč. Jo, Tamara. Ty Hezký máš jméno. bráchu, vole, ten tam někde fetuje, ne s tebou, vole. Bracha fapuje, kámo. Jo, to je stejný. Jo, na tvojí fotkou, ty vole. Brácha, Tobě do- Nad tobě jeho do prdele, pletí, vole. vole, nad jeho pletí. Drž piču. jeho brácha fetuje ředidlo. A který svých bráchů? Máš jich asi hodně, co? Tvoje mama je tak chlupatá, že jí říkám Tarzan. Jo, to jsem taky už někdy slyšel, hele. To už si říkal si před Myslím, že 5 to, myslím, že minutama. to bylo v nějakém filmu, hele. Hej, travy, už jsem u prvního bose. No vidíš, to jsi dobrý. Umíš bukovat čepy? Jo, do mobky. A Pičo, zkus si promluvit, pičo, zmrdi. Zkusím. Teď zkusím, přesně. Pičo, ty jsi brumbal nebo co? Jo, Harry Ne, Potter, nejsi, Harry vole. Potter. hej, škoda, že už nejsou ty sněhový koule. Tukan už by byl dávno v lávě. Jsi vtipný do piči. Hej, on to má fakt. Hej, Pauky, neskroč si toho cigána, vole. Hej, zmrde, to není brácha, chceš, abych tam vletěl? Jo, vleď, Ale vole. Jo, hoši jsem za to vleď, Dyliňáka, promiňte, jo, jdu z TSK radši. Nic. Mám vám ho tu nechat? Jo, Jasně. Prosím, prosím. Prosím. Ok, máte ho tu sami. OK. Co je zmrde? Ty čuráku. Tvoje mama je tak chlupatá, že Pauky? jí říkám zombie, pičo. Pauky, kdyby něco, tak ti poukneme a ty ho tam profackuj. Úplně mě profackuješ, pičo. Jo, úplně. Tvojí úplně si, mámu. úplně si hrubu Kámo, kluk. ty vole, je mu 10, vole, a mluví No, hůř jak pičo, já. mluvíš jak tvoje mama. Jo, já mluvím jak moje máma, to víš, že jo. Úplně. Honzo, vykoupat a spát. Jo. Jmenuješ se Dežo. Lakatoš. Demeter. Koštěcí. Demeter. Čím co se napsal do klanu. Jo, 3, to jde. Čuráci. Jsi píčo. Tvoje mama je piča, ty zmrdy. Jo, Tarzané. Tvoje mama je Tarzan, píča, mrtka, tanč kolem tyče, za 20 korun, čest. Ne, za 20 euro. A dál? Ale když to tak Hej, ale vemu, starý, tak ona si tanč Pauky, někde v jiné A dál? zemi. když to tak víš? vemu, tak Pauky asi dál? cigám, protože ten jeho brácha podle přízvuku. Ne, podle pleti, vole. A dál? Cigán si tak, ty starý. A dál? A dál? No a dál? A dál? A No a dál? dál. A No pál do piče. Hele, Pauky nebachá, ty vole. Jede ti tam vlák, měl by to víc. Ty jsi vtipné, pičo. Jo, on ví, jak se mačká to tlačítko na klávesnici, vole. Na rozdíl od tebe mám... Čurak. Jo, Tež. toho nemáš, ne, nám je to jasný, ne? Ne. No nemáš, no, víš to říct. Kdo ho kopne, má u mě 20. Jo, 20 euro. Ty vole, Ne, spad, to ne, já to spadl do nesmíš lávy. kopnout, Já nesmíš. spadl do lávy, kámo, a 650 hápek. Ty píč. Vy jste u Hele, mrduka? Vy jste u eh. mrduka? Jo, Helium Forever. Právě budu potřebovat pak bluffy. Kolika to máte proměnu? Pauky. Ty vole, přinesím do... Ty čupko. Dík, už tam hraje cigánský songy. User was moved out of your channel. Čupka, vole, až to vypne, vole. User was To moved vypnul to ty your píčo? channel.
Já jsem si spíš poslouchal nějaký cigánský Poslouchej. songy, vole. Počkej, Poslouchá- něco pustím a ty zdechnete normálně. Jo, my úplně Poslouchat zdechneme. kajkoše, vole. Takže pičo, začínáme z hurta. Jo, to už tady máme tebe, ale vole od toho. A tvoje mama je pičo tak... Ty máš projev, že začínáš z hurta? A teraz... Nestiskne. Je, o numerko. Travě, můžeš bafy? Ne, Má fejzy. Komu mám dát to štěstí? Právovi. Travě obchod. Tam nalil juicíkama, takže už vole se neprobudí, jo. díky lásko. Počkej, já musím schodit hru, někdo mi pouknul. Pauky! Je tráva. Trávo, prý se džungle. Hej, tráva, co ty jsi za kentaura? Já jsem úplně kentár úplně nejvíc, ty vole. Hej, víš co? Ne, nevím. Hej, tráva, ty máš hlavu kripla a povahu koně. Jo, úplně nejvíc. Hej hoši, tak já už jdu dneska, bo neplet čurák, sorry, fakt. Hej, piču, Ne. myslím si, že to někam jde, vole, ale to Ne, nevím. nechoď pro s tím pauky, ne. Hej, ne, fakt to je trapa, plet čurák. Jebou, Neřešte to, jo? oni to věbou. Hej, Hej, pauky, ne, pauky? Vy jste to Nechci- nalili nějakýma čajíčkama, ne dětskýma, džusíkama, vole. kámo, ne, juicíkama, vole, ten ochutnal, vole, to vole, co Víte, to co mi udělal Pauky? Jo, Strčil ti čurák. strčil tě ho do Ne, prdele. on mi ho strčil, to už bylo dávno, hej, to už to radši nebudu Ono to říkat. každý den, vole. Ne, to dělá tvoje mama. Jo, s tebou, přesně tak. Jo. No, díky moc, super. Tím se v PZ-ku, viď? Jo, běž do piči, no, takže. Že Takže- jsi cigán. Tvoje mama je cigan, jo? Jo, ale K na konci. Jo, pičo, tvoje mama je aligator? Jo, Tarzán. No, pičo, tvoje tata je Tarzan, jestli ho máš vůbec. Jo, nemám. Zdechnul. Na co, na moc hyena? Ne, na cigánštinu. Na moc chlupů, Tak vole. to si, jo, moc chlupu, přesně tak. On byl moc chlupatej, Tarzan. Jako ty. Jo, už tě vyhání, běž Končíme, spát, hoši, běž, čest. běž spát, cigáne, táhni do Tvoje chátra. mama je cigán, tvůj tata je piču nějaký orangután. Jo, je orangután. A ty si genio Dobré, fokume. nech je být. Čeho to si smrdí? Všichni Bohe, ty pozdravujte bugere doma čepu, babinu, bohe. dědu, piču, kde to smrdí. Dobré, běž, už běž. Hej, pedo, hej, ty si... Píčo. Same já jsem myslel, že jsi největší kreten, ale asi nejseš. Ne, nejsem. Vevenka jde na tiket, za to sprostý slové. Jo, Vevenka bude na týké, jo, úplně Jo. nejvíc. I ve víne zahraješ si teďka týden. Travě, ty taky nemusíš si zahrát. Veverko print screen. Travě? Ne. No. Ne, Kdybych byl co to na svině, to? kdybych byl svině, tak ty bys Fotky. tak ty už bys teďko nehrál. Ještě tři dny bys ještě nehrál. Jak Je to, tu, kdy? je tu fu... Jak jsem ti minule psal přece, hej Travě, a ty si napsal, Pauky. hej ty píčo, tak jsem to mohl vyscreenovat. Jo, ty jsi žádnou úplná píča, ale Počkej, strašně tohle je velká. poslední proměna, už Ale ani já nevím, jsem jak si tady... to- Hej hoši, tak když tak zítra na tom tunaj, jo? Ne, počkej, já si chci Po pokračovat s zejtří, tvým bráchou, vole. prosím. Po zejtří. Že co? Jo. S bráchou si chci Počkej, pokračovat. Travě, Můj Travě. bracha, vole. Synku, to by nemohl být můj bracha tohle. Pičo, Ty kámo, aby to tu měl bejt, on je cigán úplně. Dobré, neřešte to, jo, čus, hej, bo to už Hej, nejde. pauky, Čau. vole, sorry, ale lituju tě, je to cigán. Jdeme No, znovu, Ty Travě? ne, ty ne. Jo, Kámo, tebe toho